Možná to už pojďme využít jako začátek. A mně to přijde totiž důležitý jako kontext, víš, když se někdo vrhne do takového projektu, tak mě by zajímalo, kolik tomu člověku je a jak to vlastně, jak vypadá ta rodina. No, pojďme. Já jsem 1970, já to neumím spočítat, 1971 narozený, mým dětem je 13 a 8 a myšlenka komunitního bydlení mě napadla, když válče byly 2 roky a přišlo to s dětskem, předtím mě to vlastně vůbec nezajímalo. Tak to jakoby je můj kontext a zajímá mě, kolik teda je. A Péťa mu je o 2 roky mladší. No, já jsem 77. ročník. Takže můj brácha. A je pravda, že já jako komunitní život, tak jsem začal řešit až vlastně taky s dětmi, že to předtím vůbec. A děti máte kolik a kolik jim je? A 10, 8, to jsou 2 holky a kluka teď má 3. 10, 8 a 3, jasně. No, takže já ty 10 a 8, tak to je vlastně třetí a pátá třída. Super. A u vás v rodině jsi taky ten, kdo to tam přinesl, tu myšlenku? Nebo jak jste na to přišli? No, je to takové zajímavé. My jsme se vlastně vůbec k tomuto tématu dostali vlastně přes nejstarší dceru, která byla nemocná a byla označena jako astmatička. Jasný. A v podstatě jezdila na léčebné pobyty a měla brát doživotně léky. A prostě říkala, ale to není možné, že by nic tady neexistovalo jiného. Takže jsme vlastně šli a přes alternativní léčitele jsme vlastně jako uzdravili. A kolik jí bylo? Ona měla 3 roky, 2-3 roky. No. A měla jako záchvaty v noci, třeba půlhodinové a tak dále, jako fakt hodně silné. No a postupně vlastně jsme začali studovat jako alternativní jako léčitelství. Přes kineziologii jsme se vlastně dostali potom k meditacím, k regresním terapiím a k dalším věcem. A v podstatě děti jsou zdravé. A oba dva teda jako s Luckou, jo? Oba dva, no. Jako Lucka většinou tím začíná. A já jsem vyznačený z těch věcí, takže jsme se vlastně dostali tady k tomuto. Potom přirozeně jako máme zahrádku, takže začneš jako hledat, jak jsou různé další metody, jak se dostaneš k permakultuře. Jasně. Začneš řešit vlastně dům. My jsme rekonstruovali, protože jsme nechtěli stavět nový, ale chtěli jsme být ve staré zástavbě. Takže začali jsme řešit i jako bydlení. A to jako ze začátku, když jsme ho řešili tak klasickým způsobem, přímo vystudoval stavárnu, tak ještě jsem poznamenaný těli tímto. Jasně. Že jsem takový teoretik a měl jsem touhu si to vyzkoušet i v praxi. Že si postavíš domeček, tam zavřeš svoji rodinu a tam bydlíš. Tak, no, ale bylo to tak, že jak jsme to rekonstruovali, tak byl starý, velké zdi, 80 cm, kamenné, takže jsme to v podstatě totálně všechno překopali a dali jsme tam věci, které bych tam teďko už třeba nedal. No, ale je to zase postavené na tom, že je to hodně dobře zateplené, ale tam polystyrén, jsou tam jako různé věci, které my jsme jako řešili tehdy klasickým způsobem, jo. Ale máme třeba jako některé věci, jako hliněné omítky, dřevěné podlahy, hodně dřeva. Jako super, rozumím. A od toho domu teda, jaká má cesta dál se původní bydlení? Řešíš jako dům, potom zahradu, potom začneš řešit školku. Jasně. A my jsme vlastně měli tu nejstarší dceru jako v základní škole. V základní školce. A tam to bylo hodně jako náročné a byla přihlášena do klasické jako školy. Ale potom, tehdy už vlastně, jak jsme hodně jako i meditovali a tyto věci, tak prostě sem tam ti přijde takový vhled jako v noci a ty víš, že prostě máš, procházíš různé alternativní školy a to a najednou ti přijde, přihlas se tady, bude tam volné místo. A před 3 měsícema tam nebylo a ty to otevřeš stránky a jsou tam 2 volné místa. Jo, takže jsem jim tam napsal a během chvilky, tak jsme vlastně šli na soukromou školu. Aha, tam jsme byli vlastně 2 roky a potom jsme vlastně přišli do domácího vzdělávání, kde teď jsou vlastně obě dvě dcery jako na farmě, kde je 40 dětí v domácím vzdělávání s koňma, s kozama, s ovcema, je to kousek za Prahou a vlastně mají tam 2 třídy, takže spolu dělají jako různé aktivity, výlety, ale i super. Vlastně učení. A jsou to smíšené třídy. Jasně, takže astma, celostní vzdělávání, vlastní potraviny, bydlení, alternativní vzdělávání, kde se teda objevilo to komunitní bydlení. No a teď vlastně, když si to vezmeš, tak pořád jsi takový ten voják v samostatném poli.
protože řešíš stravu, takže řešíš, kde jsou jaké potraviny, co koupíš, country life, pro bio a další věci, to vlastně jsou takové jako známé. Teď řešíš alternativní vzdělávání a začneš jako zjišťovat, že prostě ty děti, když chceš mít jako to, co bys jim měl přinést, tak už jsi mimo systém, protože ten systém ti to moc neumožňuje, nebo ne všude. A ty potraviny, takže ty tam potom seš a pracuješ vlastně pro velké společnosti a sám se snažíš jak kdyby zajistit obživu na zahrádce, sám se snažíš zajistit prostě nákup toho zbytku, sám začneš řešit, jako že vlastně systémově tady není škola, školka pokrytá, není tady vlastně pokrytý zdravotní systém jako takový, tak je co ti myslíš, není pokrytý zdravotní systém, jak to myslíš? To zdravotnictví jako takové. To celostní, nebo? Tak samo o sobě tam je jako nějaké dobré jádro, typu když se ti zlomí ruka nebo něco, tak chirurgie, ta je prostě daná. Jo. Ale hodně léků tak vlastně je daných na to, aby tě udrželo, ale neuzdravilo. Jo, jasně, no. A to vlastně potom, když jako začneš tyto věci zjišťovat, tak jsi sám jako v tom poli. A prostě buď tě to semele, nebo rezignuješ, anebo prostě začneš hledat jiné alternativy. Takže já jsem vlastně začal zjišťovat, jo, teď v Čechách je tady permakultura CS a tady jsou přírodní stavby a to řeší ti lidi. Najednou tady vznikají jako lesní školky a další. Najednou tady vznikají vlastně lidi, kteří se zabývají KPZ-kama, jo, a začínají se zhromažďovat. Říkal, no tak proč to teda není spojené? Teď vlastně to by bylo super, jako ty tři, čtyři pilíře dát dohromady, protože řešíme vždycky ty základní potřeby. Bydlení, stravování, vzdělávání pro děti a jak se uživit. A to jsou vlastně věci, které děti jako dávají takový ten rámec a základ prostě pro nějakou takovou komunitu, jako vesnici, nějaké soužití. No a tak jsem vlastně šel. Nebo jinými slovy, když ti, jestli ti do toho můžu skočit, je to něco, co prostě buď to řešíš sám a žiješ v takovém tom, že my jsme tady v developerském komplexu a to je prostě taková laboratoř, kde tohle můžeš pozorovat, když je na to člověk sám. A to víš, že jo, protože v tom jedeme více méně všichni, že tady je od pondělí do pátku exodus automobilů. Muži odjedou, protože to jedou zařizovat, tohleto, že jo. Pak přijedou večer a jsou tak unavený, že jediný, co zvládnou, je koukat na televizi nebo si hrát s telefonem. A pak přijde pátek odpoledne a oni mají tak silný pocit toho, že prostě ten život jim utek za ten týden, protože oni vlastně nebyli, že jo, otec není, tak se jede na výlet. Takže oni vlastně tady přespávají víceméně většinu času. Matky na mateřský dovolený, které tady jsou, tak pro ně je to pro většinu, ne, jo, samozřejmě jsou výjimky, tak pro ně je to takový to období, který nějak se jako musí přežít. Ale vlastně ten život je někde jinde, že se tady jako bydlí. Že já tomu říkám, pár let mluvím o tom, že je potřeba začít žít tam, kde bydlíme. A to je moje cesta třeba, že se snažím v tomhle tom umělým světě vytvářet takové jako bůňky života. A ty jsi ale odvážnější a ty to zkusíš prostě vybudovat někde na zelený louce. Já myslím, že to není jako, že já to zkusím, ale je to spíš o tom dát dohromady ty lidi, protože ono to není jako otázka jednotlivce. Jo, tam na to, aby vlastně měl ten systém, tak je to vlastně skupinka lidí, kteří se začnou spolupracovat a kteří jako vnímají, že některé věci si můžou řešit, takže nemusím řešit jak potraviny, tak zemědělství, tak další věci, ale nazdílím si to s těmi ostatními a podle nějakých pravidel a dohod, které v té skupině jsou, tak můžeme ty věci sdílet. Jo. Což my děláme tak, ale že jsi prostě v developerském komplexu, kde máš desítky bytů, ale víš, že v tomhle bytě, v tomhle a v tomhle, v tomhle, v tomhle máš vlastně obyvatele jako vesnice, který vlastně spolupracují. Že? Jídlo si zařizujeme spolu a vlastně jenom jídlo, nic moc jiného, tam sdílíme si kačku, ale neumíme třeba dopravu spolu. No to jako není nikdo moc ochotný. Jo. Proč ekovesnice? Co to vůbec je ekovesnice? Proč se tam mě to říká? Mě to bylo vlastně hodně zajímavé, protože já jsem ten pojem taky nevěděl, neznal. A postupně jsem zjišťoval, že jsou různé komunity v Čechách, ale nejsou nějakým způsobem živé. Vždycky to jako přijede, je tam nějaký takový zápal a najednou vlastně to nějak vymizí. A jsem říkal, tak tady cesta nevede, tady se akorát naučíme, na čem to ztroskotalo, ale my potřebujeme najít cestu,
jak úspěšně najít. Takže já jsem vlastně začal hledat na internetu, postupně jsem objevil světovou síť ekovesnic a dozvěděl jsem se vlastně, že ty ekovesnice, že jich asi 15 000 různých iniciativ a ekovesnic ve světě a v té síti se sdružují a sdílí si právě ty úspěšné řešení. Takže tam jsem se vlastně dozvěděl, že ta ekovesnice to je vlastně soužití a v rámci světové sítě je to definované, takže alespoň 8 lidí žije po 2 roky společně v nějakém, nemusí to být jako společné bydlení, ale v nějakém prostoru, kde sdílí a fungují. A to je vlastně to kritérium ekovesnice, které má teď ta světová síť ekovesnice. A patří, nebo pokud se teda bavíme, používáme to slovo ekovesnice, je to 8 lidí, si říkal, tak může to být 8 lidí v jednom velkém bytě? Spadá to do toho? To už je jako taková forma co-housingu. A kam teda a patří to, termín co-housing a ekovesnice? Jak to, je to synonymum nebo je to něco jiného? Je to, řekněme ten co-housing, tak tam je společné to sdílení toho bydlení. Což je jedna z částí. Ta ekovesnice je v tom širším pojetí, tak tam má několik aspektů. Jeden z nich je vlastně, řešíme společně bydlení. Druhý aspekt je, řešíme společně i dopad do přírody a zabezpečujeme si potraviny. Jo. Další dopad je, řešíme společně i komunitní život, včetně jako vzdělávání dětí a svého vzdělávání. Jo. Potom je tam vlastně další oblast, která je, zabezpečujeme si příjmy. Jo. A buď mohou ty příjmy být na dobrovolné bázi, každý si je řeší individuálně, anebo je to už trošku integrovanější, kde tam máme nějaké společné podnikání. A většina těch ekovesnic má nějaký obor nebo nějakou oblast, kde vlastně zabezpečuje příjmy do té ekovesnice. Super. Takže ten hlavní přínos té ekovesnice je, že se snaží sdílet náklady a pokud třeba centralizují nákupy pro ekovesnici, tak dokážou jít i na velkou obchodní ceny, anebo si dokážou zabezpečit a vyhledat ty produkty, které jsou opravdu kvalitní a dobré. Mm-hmm. A tím, že je sdílí, tak si vybírají opravdu kvalitní nářadí, tak aby to využili. A nebylo to tak, že každý má doma vrtačku a použije jenom to. Takže to, i to sdílení, to je vlastně významný faktor. Právě. Tohle třeba by mě znělo jako sci-fi, ještě třeba před 5 lety, ale my to, nevím, jestli jsem ti říkal, nebo jestli víš, že u nás to zašlo KPZ-kou. Pro mě KPZ-ka je vlastně jako základ toho sdílení, kdy nejseš sám na zajišťování si potravin. A v rámci KPZ-ky jednou za zhruba 8 týdnů nakupujeme ve velkém supli potraviny. A je to vlastně tak jednoduchý a zábavný, vždycky je to jako záminka pobejt spolu. Zpravidla se to přiveze sem do tohohle bytu, převažuje se to tady, běhají tady děti a psy, je to jako bordel zajímavý a máš prostě spoustu skvělého jídla za dobrý ceny a ještě se vlastně jako toho vlastně jako pobaví s lidma. Takže ti rozumím, ale přijde mi, a to se tě chci zeptat, taky na základě těch svých zkušeností s tímhletím tématem, tak začal jsem tomu říkat postkomunistická slepá skleda, že tady máme v tomhletom prostoru problém se slovama, jako jsou komunita a obecně s fungováním dohromady, protože jsme tady žili v systému, ty mladší mám pocit, že to, ať to třeba nezažili, tak ono se jako o tom mluví, je to v té kultuře, že to bylo něco jako špatně, že spolu je špatně a čím víc individuálně, tím líp vlastně. Čím víc soukromí, tím líp, čím víc veřejný, tím hůř. To je jako blbě. A proto já mám pocit, že spousta lidí do toho už vůbec jako nejde, protože mají už tu jako averzi, protože to, tak to tady bylo, tak pozor, komouši, že? A tak dále. Tak jakou ty s tímhle máš zkušenost a jak s tím nakládáte, abyste si vysvětlili, jak to opravdu funguje, ne jaký jsou naše představy o tom, protože to opravdu ví fungování úplně menší minimum. Možná si pojďme jako udělat jako takový exkurs, co je ta představa a potom jak to vnímáme, protože jsou tady pojmy jako typu družstva. Jo, každý nebo většina takové to, co zažili tu komunistickou éru a mluvíš o socialistických družstvech nebo o těch prvorepublikách? Tak a teď vlastně hodně často družstvo, tak lidi si představí právě ty socialistické družstva. Nikoliv to, co bylo vlastně za první republiky, když družstevnictví bylo prestižní záležitost a dokáží vlastně spojit lidi, kteří jsou jak kdyby spoluvlastníci, zároveň i zaměstnanci, zároveň vlastně mají podíl na zisku, dokáží si ty věci vyrobit a zároveň vlastně mají tam velkou spotřebu těch věcí. Takže to družstvo jak kdyby je skupina lidí, kteří si dokážou zorganizovat tak, aby své potřeby v rámci té skupiny
tak vlastně naplnili. Jo. Možná myšlenka družstva. Můžu tam doplnit jeden malý detail, který mně přijde, že pomáhá porozumění rozdílu mezi komoušskými družstvama a těma prvorepublikovými. Komoušský jsou aspoň z mýho pohledu vlastně korporace centrálně řízený, zvrchu daný, kdežto ty prvorepublikoví jsou ze zdola propojení lidi, kteří vlastně se spojili pro to, aby něco vyřešili. Že když se koukneš do té historie ještě třeba i 19. století, tak lidi se dali dohromady, protože potřebovali elektrifikovat vesnici, nebo potřebovali vyřešit vodu, protože potřebovali zvýšit svoji sílu při nákupu potravin, nebo při prodeji naopak zemědělské produkce. Tak to městský přijde, že pak člověk jako porozumí, že je to sice slovo, ale možná taky možná je důležitý připomenout, že slova jsou jenom značky, které nás vedou k nějakému porozumění. A že dost často právě přes ty slova my se k tomu porozumění vůbec nedostaneme, protože si zasekneme na slovech. To já vnímám, že je to jako to klíčové, co jsi teďkom řekl, protože ty prvorepublikové, tam to vzniklo z potřeby těch lidí a pokud já mám tu potřebu, dokážu se domluvit v rámci skupiny a nikdo mi to nenařizuje, tak vlastně to je to, co vlastně to družstevnictví mělo. Hmm. Jo, ty komunistické družstva, tak to vlastně bylo nařízené z vrchu a tam takový ten zápal proč, anebo jaké potřeby to řeší, tak to vlastně ty lidi ani tak nevnímali. To vlastně bylo jenom čistě nařízené z vrchu a tím, že tam to propojení s tím vlastnictvím a s tím, co vlastně, jaký benefit mě to družstvo dává, tak tam nebylo jednoznačné. Tak tam ta myšlenka vlastně úplně minula účinek těch družstev. A to je to samé vlastně i třeba se slovama jako komunita, případně ekovesnice. Protože to slovo ekovesnice, tak teď to eko, tak hodně lidí to vnímá jako, že je to něco hanlivého. Přitom je to něco, co vlastně a ten název ekovesnice je hodně prestižní jako ve světě. V Čechách to je takové jako další eko a určitě to bude něco, co je vlastně nějaká bublina, která jde. Já tam slyším, když si o tom povídám s některými lidmi, batikovaný trička, takový ty, jako to bude někde v lese, jako strašně vlastně pro člověka, který je z města, tak strašně jako cizí koncept, úplně jako strašně daleko. Je to tak, protože a ono zase na druhou stranu je to něco, co my tou historií, jak jsme vlastně tady prošli v Čechách a na Moravě, tak vlastně najednou zjišťujeme, že ty pojmy máme jako je trochu zkreslené, než jak jsou vnímané na světě. Proto třeba se stýkáme i s lidmi, kteří říkají, jo, mně se ta myšlenka líbí, ale slovo komunita nebo ekovesnice, to mě prostě jako mám proti tomu jako averzi. A teď vlastně jsme postaveni před jako rozhodnutím, zda se snažit očistit ty pojmy, anebo najít nějaký další líbivější pojem, který nebude v souladu s tím světovým, ale bude líbivý pro naši českou populaci. A tady jsme vlastně si řekli fajn, ale možná bude lepší, pokud je to ve světě takhle vnímané, tak se o to opřít a začít jak kdyby vysvětlovat těm lidem, v čem to spočívá, protože slovo komunita taky je vnímané, takže jsou to sekty. A přitom ty sekty, sekta, to je další slovo. Sekty jsou vlastně úplně jinak posazené, ale komunitní život, tak je to vlastně společenský sociální život. A to vlastně vedeme nevědomky všichni, akorát si vlastně ten pojem nepoužíváme tady v tomto, protože každý má kolem sebe komunitu. Kolem sebe vlastně má nějakou bublinu lidí, s kterýma spolupracuje, s kterým je mu dobře. Každý, ale kdo je nemá, tak je na prášky, že taky potřeba říct. Když se podíváš tady na zrůst depresí, kolik lidí, taky to vidíš na tomhletom sídlišti, kolik lidí vlastně tady, že je tma, teď vidíš vlastně, jak blikají ty obrazovky, nebo jak lidi sedí před malýma obrazovkama, anebo kolik lidí má třeba pejsky tady. Což je taky takovej jako odraz té osamělosti, že lidi mají aspoň toho pejska, když už vlastně nemají ty lidi. A já si taky říkám, že kdybychom měli pejsky, Facebooky a jiné obrazovky, tak prostě musíme zákonitě jít zaťukat na souseda, protože jsme se toho zbláznili. Prostě nemůžeme být sami zavřený v těch zdech. A je to tak, ono vlastně i třeba v rámci studia, které jsem měl pod světovou sítí jako vesnicí, tak tam jako domácí mazlíčky, ty lidi většinou jako pod nima je potřeba být blíž k té přírodě, v souladu s tou přírodou. A pokud my ji nemáme kolem sebe, v těch bytech a vlastně v zahrádkách se trávníky,
tak si to vlastně nahrazujeme právě tím, že aspoň nějaké zvířátko si dáme dom, anebo vlastně máme psa nebo kočku. Jo. Tady teda si myslím, že je to ta sociální potřeba, protože my jsme tady v přírodě, tak jsou jako lesy docela rozsáhlý, ale nikde jsem já nezažil tolik pejsků. Víš, že když jsem třeba na Letný nebo v Karlíně a vidím tam ty pejskaře, tak ano, tam si dovedu představit, v Holešovice, že taky samý pejskař, tak jo, ale tady to jako jednoznačně musí být lidi, protože my jsme, že já jsem ze Sudet, je možná úplně jako téma, který sem nebudu tahat, ale přijde mi, že to jsou vlastně tak jako Sudety, rok 45, že sem přijeli mraky lidí, kteří vlastně nemají nikde kořeny, neznají se. A je to nastavený tak, že tady, jak je rok dlouhý, nemusíš potkat souseda, že vjedeš do garáže, vlezeš do výtahu a jsi doma. Jo, a prakticky. A žádný veřejný prostor, nic prostě veřejného. Jediný veřejný prostor je obrovská garáž, kde taky to můžeš jako, vlastně jako projít kolem zdi a nikoho nepotkat. Ale podstatný ti mi přijde ještě slovo komunita, protože taky to na lidech testuju. A komunita jsem zjistil v postkomunistickém prostoru je jako že mám pocit, že vidíme černobílo jenom a komunita je to, když je všechno spolu. To znamená, komunitní bydlení je to, že lidi bydlejí vlastně v jedné velké místnosti, když to přeženu, v jedné velké místnosti spolu všichni. Jo, že se rodiny se stěhují, tam všechno je vlastně jako společný. A mě se ti... To vlastně na západě, tak se používá termín komuna. No, to je možná hezký. A komun je vlastně společný, komunita, tak je tam vlastně něco, co si rozhodneme, do jaké míry půjdeme společně. A to je podstatný slovo, jsem teď zaslech. Míra. Myslím si, že máš společný a individuální a ty prostě musíš šoupátko si tam jako šoupnout. Každá ta skupina si musí šoupnout, prostě i každý jednotlivec v té skupině, kde to chce mít. A mně se otevřeli oči, jsem ti říkal, jak jsem byl za Frederikem Ekovali Čitaka. A i on, jak mi to vysvětloval, jak jsem to tam viděl, tak prostě všichni měli ten svůj krásný soukromý dům, do kterého se mohli zavřít. A vlastně jak je rok dlouhý, taky nemuseli vlastně nikoho potkat. A v každý čtvrtě byl ten common house, tomu říkají, kde se prostě děje spousta společných věcí, že, ať už je to, že se společně jí a vaří, je tam v té jako vesnici prostě společná farma, společně si zajišťují potraviny, společně, pokud chceš, můžeš se zapojit do transportu do školy, mraky společných věcí, ale říkal Frederik, že jsou tam lidi, kteří nechtějí a jsou tam lidi, kteří občas nechtějí. A nevím, jak to máš ty, já prostě občas nechci. Mě prostě, obzvlášť v období, jak jsem nevyspal, mě dojdou baterky, já nechci lidi, já přijám sílu. Listopad, prosím. To je vlastně téma, které jakékoliv skupina nebo jako vesnice řeší, protože je to o tom, do jaké míry jsou tam společenské prostory a ty privátní. Jak jako chceme být otevření, ale zároveň tak, aby jsme měli i svoje soukromí. A my, když jsme byli na návštěvě vlastně v vesnici Siebeninde v Německu, tak tam vlastně bylo to hodně zajímavě řešené, protože oni tam mají společenské prostory, ale potom třeba i venku mají zóny, kde je může být i třeba les, nebo část, který je takový jako quiet, jako zóna klidu, a tam vlastně jsou lavičky a další věci, tam si každý může meditovat, ale víme, že vlastně v té zóně tak můžeme být v přírodě, a i když tam jdeme s někým, koho známe, tak vlastně může sedět 5 metrů od nás nebo 10, ale jako tím, že jsme v té zóně, tak je to, respektujeme to, že vlastně každý chce mít své soukromí. Přesně. A naopak vlastně mohou být zase další zóny, kde vlastně je dětské hřiště, sociální život může být od těch maminek, tak vlastně i lidí, kteří tam mohou dělat nějaké práce na zahradě a tak dále. Takže tam je to i o tom zónování, což je zase na to dobrý i ten permakulturní přístup, který vychází z toho, jak my žijeme a jak vlastně funguje i příroda, jaké máme jako sociální prostory. A i ten prostor pro to soukromí je důležitý pro každého z nás. Super. Někteří ho považují jako za více důležitý, pokud ho teď nemají, někteří zase za méně, pokud vlastně jsou hodně zavření a nejsou otevření. A je to opravdu individuální a je dobré vlastně těmi zóny tak vyjít vlastně dohodnout se na tom, jak to bude. A ono to je i otázka životní fáze, že my si říkali, že nám to přišlo s dětma, že mě prostě do doby, než jsem měl děti, tak já jsem vlastně chtěl být někde uprostřed cizích lidí, protože můj život byl, že jo, tamhle a tamhle a tamhle. Pak ti přijdou ty děti a vlastně ty víš, že to dítě je nejšťastnější, když je smečka a když jsou jiní dospělí, a v Africe si říká, potřebuješ vesnici, abys vychoval děcko. Že děcko potřebuje víc dospělých vzorů. A pak si myslím, že když jsi starý, tak je to zase ta potřeba blízkosti, je prostě obrovská.
Tam já vnímám, že je to hodně zajímavé v tom, že my si to neuvědomujeme, jo, ale za začátku ta smyčka jsou jenom rodiče. Potom, jakmile dostáneme možná 3-4 let, tak najednou z ní máme potřebu se stýkat s vrstevníky a s dalšími staršími dětmi. A to je ta naše smyčka. A my vlastně si ji vytváříme v té škole nebo školce škole. A potom i, jak se dostaneme dál na studia, tak vlastně ten komunitní život na koleji. Hmm. Tak to je vlastně taky naše komunita. Potom je taková fáze, kdy si hledáme partnery, ale pořád jak kdyby vnímáme, že je to v rámci nějaké smečky, nějaké té komunity. Jo. A potom vlastně samozřejmě překvapíme se a jakmile máme děti, tak najednou ta zátěž na tu rodinu je hodně velká. A my zjišťujeme, že tam je ta potřeba největší, ale tím, že jsme pokaždé jak kdyby utli tu smečku a nemáme tam tu jak kdyby souvislý tok vlastně a to přátelství, protože jak my jdeme ze základní školy, tak najednou se to všechno přetrhá a už tam není taková ta pospolitost. Stejně tak, když změníme zaměstnání, tak najednou jsme úplně někde jinde. A ta myšlenka vlastně těch ekovesnic je propojit právě ten pracovní, vzdělávací a společenský život na jedno místo. To znamená, je to o tom vytvoření skupiny lidí dostatečně velké, jo, ať už je to 100-150 lidí, což už je něco, co my cílíme, tak aby tam byla rozmanitost, ale zároveň, aby jsme si mohli najít různé záliby a nemusí všichni dělat všechno, ale je to o tom poskytnout každému z nás to, co potřebuje a zároveň vlastně i přitáhnout příjmy, tak aby jsme nemuseli jezdit někam daleko, super, ale dělat vlastně z domu, protože teď ten trend vlastně i v tom vzdělávání, ale i v práci, tak je hodně využít těch technologií. A možná sám dobře víš, jako jsou různé servery, kde 800 univerzit nabízí online kurzy zdarma. A jediné, za co platíš, je, když budeš ještě mít certifikát. Což se otvírá i úplně jiné možnosti, než my jsme měli jako bez internetu a bez dalších věcí. Takže tam už potom můžeme sedět vlastně i v té jako vesnici nebo v přírodě a jenom přechodem do místnosti a chci se něco dozvědět o rostlině, o něčem, tak si můžu najít prestižní kurzy a nastudovat si ty věci a potom přímo jít na tu zahradu a dělat ty věci. A nebo se ptát v rámci té komunity. Skvělá, ty jak jsem úplně nadšený, děkuju, že to říkáš. Mně přijde super důvod, proč do něčeho takového jít. Ty máš trošku problém v tom, že to děláš dřív, než na co je společnost připravená. Takže ti většina společnosti nerozumí. Že? Já jsem se pro tohleto rozhod Valče 2005, tak v roce 2007 já jsem s tím začal a mluvil jsem o co-housingu, že to už bylo jako úplně prostě jako sci-fi, ale jeden z důležitých důvodů, proč se tomu věnovat, je to, že končí éra zaměstnání, že zaměstnání prostě s příchodem technologií a s nasycením trhů a prostě zaměstnání bude ubejvat, že jo, plus to, že spousta zaměstnání, fenomén práce na hovno, že ho znáš, bullshit jobs, tak to prostě jako jednoho dne skončí velmi brzo ještě tím, že my jsme tady jako montážní celkem jako část světa a teď ta práce, kterou by ti někdo dal, prostě začne dramaticky ubejvat nebo prostě nebude a mít někde partu lidí, s kterou ty práce si můžeš vytvořit, ty varo, jako tak to bude něco. To je jako veliký důvod taky, proč se o tohle to zajímat. Pro mě je to takový trošku návrat a zamýšlení se nad tím, co vlastně v životě potřebujeme a jaký je ten smysl života. Protože tam pokud se podíváme do nitra a do podstaty jako bytí, tak je to objevit vlastně poznat sám sebe. A k tomu, aby jsme vlastně mohli fungovat, tak potřebujeme mít naplněné nějaké základní lidské potřeby. Takže už se dostáváme do něčeho, co možná můžeme nazvat jako ekonomika základních lidských potřeb. A tam se dostáváme právě k tomu, že potřebujeme zajistit bydlení, potřebujeme zajistit vlastně nějakou potraviny, vodu, potřebujeme zajistit vlastně nějaký rozvoj ve vzdělání jak dětí, tak vlastně sami sobě. A tady toto jsou vlastně takové ty tři pilíře těch základních potřeb, kde pokud to propojíme, tak můžeme vlastně ty věci sdílet a na tom stavě. A to je něco, co vlastně teď už je hodně zastřené všemi možnými dalšími službami a odvětvími. A tam já vnímám, že ty jako vesnice jdou právě k té podstatě pokrýt základní potřeby v regionu, nejenom samostatně v té jako vesnici,
v regionu, tak aby zapojili ty ostatní a vybudovali si sousedské vztahy. Mm. A tím jsou vlastně i silnější, odolnější. Protože to, co teď nastává, a sám jsi to sdílel, tak vlastně je teď hodně velký trend a je to právě o tom, že vlastně budou nastávat hodně velké klimatické změny. A myšlenka jako vesnic není o té soběstačnosti, ale je to o tom, aby jsme mohli být flexibilní a dokázali odolat těm změnám, protože oni nastanou. A spolu odoláme daleko snáš, než budeme sami. Takže není to o tom, že dostaneme dotaci na velké lány polí monokultury, ale je to o tom, že vlastně začneme pěstovat rozmanitou zeleninu, ovoce. Tím dostáváme jako daleko větší odolnost vůči jakýmkoliv výkyvům, protože když se nedaří jedné komunitě, tak víme, že vlastně další 3-4 budou jako v větší než očekávané produkci. A tím jako jsme schopni jako si dosáhnout toho, že vlastně máme přísun těch základních potřeb naplněný. Ať už je to v tom bydlení, nebo v tom stravování, super, ale v tom vzdělávání. Teďka dělám na knížce, která se snaží zanalyzovat základní ekosystémy, v kterých my žijeme. Jedním z nich je samozřejmě rodina. A já tu rodinu jsem nazval, ta kapitola o rodině se jmenuje Sami uprostřed cizích lidí. A vlastně mým závěrem je, že to je vlastně jako pořádný průser pro ty děcka vychovávat je v této nukleární rodině, kde v tom typickém kontextu otec vlastně není, že je tam ta uhnaná matka s jazykem na vestě, která se těší na toho tátu, až pak přijede. Když si to vemeš právě do kontextu s tím, co říkají věci, že potřebuješ 2,70 dospělýho na to, aby se vychoval zdravý děcko, tak to prostě jako nedáš. A plus ještě ta věková segregace, když ty děti pak naženeš do školkového a školního systému, tak vlastně dáš tříletý se čtyřletýma, což je úplně jako blbě, to úplně jako zastaví ten jejich vývoj, je to prostě nepřirozený. A proto mě zase přijde, ať už tomu budeme říkat jako vesnice, nebo jakkoliv jinak, že fakt je to jenom jako blbý podstatný jméno, ale prostě děcka potřebujou to, aby byli uprostřed blízkých lidí, který nějak prostě fungují spolu, potřebují to všichni. Že já si vždycky vzpomenu na Freuda, jak říkal Lieben und Arbeiten, že to jsou dvě základní věci, které potřebuješ. Smysluplnou práci a blízký vztahy, to když máš, tak prostě nepotřebuješ pak prášky, nepotřebuješ si chodit lehat na pohovku k němu, že? Protože jsi v klidu. A to je to, co ta ekovesnice řeší. Akorát prostě jsme nějak uvěřili, že to je jaký, jakože když jsme tady tím, než jsme to zapli, tak jsme tím začínali. Když jsem si říkal, jak píšu tu knihu, že kdyby lidi věděli 5% toho, jak to funguje, tak prostě musíme jít do ulic, prostě, protože to je prostě šílený. Když si uvědomí, že průměrný městský člověk dostane 3,5 až 10 tisíc reklamních sdělení, který 99% reklamních sdělení je o tom, že bys měl být sám si zajistit prostě svý štěstí, sám svou pohodičku. Ideál je prostě ležet s drinkem někde na pláži, že ono vlastně ostatní neřeší, a koupit si další ty nové hračky. A samozřejmě, když to už tam v té reklamě není, že čím víc kupuješ, tím víc musíš vydělávat, a čím víc vyděláváš, tím spíš budeš někde dojíždět do nějaký bezduchý práce. Tady je to hodně zajímavé, protože já jsem studoval ekonomku a vůbec mě tam nebyl nikdy vysvětlený, jako proč potřebujeme růst HDP. A pokud se na to málo kdo ví, potom zamyslíme, tak vlastně celá ta podstata toho... A proč HDP vůbec, co to je? Proč měříme vlastně? Ano. Proč vůbec, co to je za měřítko, kde se to vzalo? To ještě další jako zpochybnění. A ta celá ta podstata, ten zakopaný pes je právě v peněžním systému, kde vytváření peněz je závislé na tom, že banka přijme ten požadavek a řekne fajn, tak já mám tady, ty chceš milion, tak já ti dám ten milion, ale zaplatíš mě 1 100 000. Ona vlastně udělá jenom účetní transakci. Takže celé ty peníze jsou jenom jako dluh napsaný. A jenom to účetní transakci tak vygeneruje většinu peněz. Je celý bankovní systém. A teď, pokud většina lidí si půjčí, když to zjednodušíme, tak máme milion, potřebuju vrátit 1 100 000, tak vlastně celý ten peněžní systém tak směřuje k tomu, že ty lidi jsou daleko víc agresivní a konkurenceschopní. Protože já ten milion, co si půjčím, tak těch 100 000, co potřebuji ještě vrátit na to,
tak já potřebuji někomu jinému vzít, kdo má taky půjčený ty peníze. A aby to fungovalo, tak vlastně každým rokem se o 10% musí peněžní zásoba zvětšit. Když se podíváme na ČNB, tak tam jsou ty agregáty měnové, M1, M2 a tak dále. To určitě to nezabíjejte, ale složitě. A pro zjednodušení, v průběhu 7 let, tak se zdvojnásobuje peněžní zásoba. Je více peněz v ekonomice. Znamená, že když byly 2 miliardy, za 7 let jsou 4. Za dalších 7 let je 8, za dalších je 16, 32, 64. A najednou se dostáváme do veliké spirály, kde vlastně ta inflace a ty peníze, tak vlastně tím, že těch peněz potřebujeme, aby ta ekonomika měla víc a víc, aby se udržel ten peněžní systém, tak je tam velký tlak na to, aby rostl HDP, a jedině tou reklamou, tak donutíme lidi, aby šli do té banky a znovu si půjčovali. Přesně. Takže už máme tady úvěry na různé další věci. Mně ti právě přijde jako velmi důležitý vymanit se z toho do toho. Já prostě to je hra, říkáme tomu hra. Mně přijde nejlepší metafora je třeba Monopoly, protože ono to je jako Monopoly. Že? To je prostě kdo z koho. Ty vlastnosti, který, když hra s Monopoly, když víš, co to je, že? Tak prostě tam jde o to obrat i druhý. Tady je to o tom, že vlastně ten systém jako takový, tak je potřeba transformovat. A ve světě už začínají jako i státy, tak přemýšlet nad tím, jak celý ten peněžní systém, jak je nastavený, tak změnit. Ve Švýcarsku nebo v Anglii, tak už jsou jako iniciativy, které přemýšlejí, jak vlastně zebrat třeba licence banka, aby mohli vydávat, protože tím, že oni mají tu licenci, tak mají extrémní moc a přes tu moc, tak dokážou vlastně a akumulovat kapitál a tam vzniká právě nerovnováha a rozevírání nůžek. Pojďme spojit tohle úplně jako jiný téma. To, že banky, teda peníze vznikají v bankách, to úplně jako bych do toho radši nechodil teď. Jo, ale to je vlastně něco, co my jako takový, tak třeba i v ekovesnicím, tak ty ekovesnice tak hodně pracují s tím, že se snaží vytvořit lokální měnu. To jsem se tě chtěl zeptat. Jestli a ty lokální měny, tak vlastně jsou různé způsoby a různé typy lokálních měn. Od LED systému a přes vlastně hodinové v podstatě peníze, ale potom i různé alternativy, které například, což v podstatě je i náš záměr, tak vytvořit měnu, která bude zálohovaná nebo zajištěná budoucími službami a produkty jako vesnice. To znamená, že ta měna se dá vybrat právě těmi službami, co vlastně jako vesnice vyprodukuje. Super. Já třeba teď v té knize v rámci rešerše jsem našel, taky nevím, jestli se o tom nebavili, nebo jestli se na to taky nenarazil, krátký období středověku, kde se lidem dařilo tak dobře, jako někdy potom do 70. let 20. století podle výšky síly koster. A jeden z důvodů bylo to, že fungoval bazar jako nástroj pro sdílení zboží a služeb a místní měny pro každý to místo. To znamená, že nepoužívali měny, které prostě, kde museli platit za používání těch měn někomu jinému, kdybych to řekl úplně jako laicky. Takže tohle mě přijde cesta, jako utíct někde od těch centrálních měn k něčemu místnímu. Ale ještě nad tím mi přijde podstatný, taky mám pocit, že je to v rámci toho osvětlování, je hezký slovo, ne osvěta, osvítit to, tak aby jsme si osvítili to, co je ta ekonomika vlastně. A v tom mě třeba pomáhá taky, jestli si narazil Hazel Henderson, model dortové ekonomiky, kde ona říká, podívejme se na ekonomiku jako na třípatrový dort, kde nahoře je to, co vyměňujeme za ty peníze. To je to, čemu říkáme ekonomika vlastně. Že jo, já ti něco prodám, něco si opět koupím, finanční ekonomika. Pak druhý významně větší patro je celá své pomoc, výpomoc, dobrovolnictví, to, co lidi dělají jeden pro druhýho a vždycky dělali a vždycky budou. A úplně dole je ekonomika ekosystému, to, co si bereme z přírody, půda, biomasa, nerosty, voda, vzduch, všechno prostě, na čem to vlastně jako stojí. A teď podstatou té ekonomiky, kterou měříme HDP, která musí růst, kde jsou ty centrální měny, kde jsou korporace, kde je ten návazný politický systém, tak je ty dvě spodní patra vlastně přecucnout do toho, co se vlastně mění za prachy.
to i jako co my během našich životů jsme tady zažili, že jo, ta obrovská, a nejenom vlastně v postkomouštním světě, to vidíš od 70. let, že jo, s tím rozmachem neoliberalismu všude, ta obrovská financializace všeho, že jo, co ještě by se dalo jako zpeněžit, co prostě bývalo, i třeba v těch Spojených státech vlastně jako veřejný, tak se vlastně, co by se ještě dalo zprivatizovat? Tak mě, že se dělají peníze z peněz. No, akcí, no, deriváty, další, no, takže no, už je to postavené na další. Taky, že jo, se dozvíš, že vlastně ze všech těch peněz, které jako běhají v systému, tak jenom někdo říká 0,5, někdo 2% jsou využívány k tomu původnímu účelu, ke směně zboží a služeb, zbytek jsou právě tyhle ty dluh, deriváty, já nevím co. Hmm. Ale proč o tom mluvím, ten DORT, tak to mně přijde taky jako strašně důležitý jako kontext pro to pochopení. Ještě ta Hazel tomu říká, že tak máš tu finanční ekonomiku a ty dvě spodní patra ona nazývá economy of love. Víš, jakože, že vlastně jeden po druhýho něco děláme. A tak my fungujeme třeba tady, že jo, v tom našem tady, že nemáme žádný lec, neměříme si hodiny, ale prostě máme teď nemocnou sousedku, taky vaříme třeba. Nebo někdo potřebuje vajíčko, tak si přijde. Včera Ondra Cibule. Jo, a vlastně stejně jako jsme byli, jsem ti říkal, jak jsme vyměňovali ty byty, Home Exchange se to jmenovalo, tak tam to fungovalo tak, že k nám přijeli Kanaďani třeba, byli u nás 14 dní a my tam v životě nepojedeme. Pak my jsme ale byli měsíc u jiných Kanaďanů, kteří měli chatu v Mexiku a u nás byli 3 dny. Nebo jsme byli u Dánů s holandskýma kamarádama ve 2 bytech týden, s tím, že oni u nás byli 2 dny. A přijde mi, že tak nějak by to jako mohlo fungovat, že je někde nějaký jakoby virtuální účet a my přes břicho cítíme, že to jako je v pořádku a když není, tak máme buď mechanismy, anebo jsme natolik dospělí, že si to prostě umíme říct, že už to prostě jako je moc, že třeba jeden víc bere a někdo zase, jako, jak jsme vychovaný, že někdo prostě víc dává, někdo víc bere. Protože ano, si tím tady, nějak... tady ty systémy jako LED systémy nebo časové banky, tak to je vlastně takový, já to vnímám jako takový mezistupeň, právě tady k tomu, kdy už to vlastně nepotřebuje měřit, protože nás to zatěžuje. Jo, máš pravdu. A je to od toho, kdy my teď měříme všechno a jediné, co nás zajímá, je soběstačnost finanční, protože vnímáme, že finanční soběstačnost tak může pokryt základní potřeby. Počkej, mluvíš teď o většinové společnosti? Tak, o většinové společnosti. A vlastně v tomto systému tak máme nastavené myšlení, kdy jako vnímáme, že i ty vztahy, i lásku, všechno si dokážeme koupit. Což úplně není pravda, protože některé věci prostě nemůžeme měřit těmi financemi. A to je to, kde vlastně najednou zjišťujeme, že i když máme plno peněz, tak stejně jako vnitřně to cítíme jinak. A tam jako ta, a jako daleko důležitější je právě ta kvalita těch vztahů a intenzita. To je to, co vlastně nás může naplňovat, protože my přirozeně jsme společenští tvorové, aspoň v těchto tělech, a ty vazby a to propojení, tak to je to, co vlastně nás spojuje a nemůže to být jenom přes finanční účet. Takže tam potom ty další dva pilíře toho DORTu, jak jsi popisoval, tak vlastně ten základ je právě staríme se o to prostředí a staríme se o tu komunitu nebo o to společenství lidí. A to, že vlastně na tom je ještě nějaký jako systém, který nám doplňuje ty další jako nadstandardní věci z pohledu základních lidských potřeb, tak to je něco, co vlastně potřebujeme znovu jako obnovit a zavést do našich jako životů. Což je ale proti tady většinovému názoru, který je podpořený těma tisícema reklamních sdělení denně, což je jako ty budžety, že jo, já jsem dělal 8 let v korporátním marketingu, to prostě byly stovky milionů korun, který my jsme stělili do podpory jedný blbý značky. Složitý tohle je? Já to třeba nevnímám tak, že je to, že ty společnosti jsou špatné, nebo velké korporace jsou špatné, ale je to o tom, že i tam sedí jako lidi, kteří a vnímají, že se něco jako, že ten směr není úplně dobrý. Ale i ti lidi, co tam sedí, v jakékoliv korporaci, tak oni pokud začnou něco měnit, tak vlastně ta konkurence je pohltí. Tak je, no, a oni jsou vlastně oni svázaní v tom, že řeší, jestli zůstat tady a udržovat to v chodu, anebo jestli prostě začít dělat změny
ale během krátké chvilky jsou mimo systém, takže ani tu změnu nenastavím. Změny můžeš udělat jenom, jestli se o tomhle já se bavím furt, protože mají lidi pocit, že já říkám, že korporace jsou zlí. Já říkám, že korporace jsou takový, jaký jsou. Korporace vznikly ve středověku jako nástroj, který měl zastavit bohatnutí obyčejných lidí, který měl zastavit spolupráci jednoho s druhým a centralizoval vlastně moc. Že? Takže od toho ten nástroj je a jeho smyslem do dneška je maximalizace zisku a tím pádem moci pro těch pár vlastníků někde nahoře. Takže je to jako, když se to představíš jako ptáka, tak z ptáka rybu neuděláš. Prostě pokud chceš ryby, musíš jít na zelenou louku a stavět to někde jinde. A já třeba to vnímám tak, že teď ten systém není vlastně, nemusíme se zaměřovat na to bojovat proti němu, protože jako ta bitva je prohraná. Tam mají víc peněz, mají větší moc a všechno. Ale jednu z cest, kterou já vnímám, tak je, pojďme začít budovat nějaký jiný systém, který je životaschopný v těch stávajících právních záležitostech. A ten systém, pokud je životaschopný, a najednou ty lidi začnou vnímat ty benefity, což může být tak, že je vnímáme napřed jenom super myšlenku, anebo to zažijeme si někde a realizujeme to, tak potom vlastně ten stávající systém může zahynout. Přirozeně tak, jak vlastně jiný druhy, cokoliv, tak odumře. No jasně, a to je vlastně ta myšlenka. A na tom je třeba i založené to družstevnictví, kde vlastně ve Španělsku je Mondragon, vlastně velké korporace, tam nejsou, ale tam jsou družstva, kde ty lidi, jich 75 tisíc zaměstnanců, a oni jsou vlastníci. Pořád zakladají nové a nové družstva, a i v Čechách jsou dokonce 4 družstva, které vlastní tady ta skupina 75 tisíc lidí. V rámci toho Mondragonu. A takových jak kdyby iniciativ je daleko více, a já vnímám, že prostě je to o tom podívat se do světa, protože ty řešení tam už jsou. To víš, jo. A vlastně dát je sem k nám na nějaké místo a začít kdekoliv. A hezky tím ukázat vlastně nejenom, že to na papíře funguje, ale i prostě přitáhnout ty lidi a říct, ale tady fungujeme takhle a jsme jenom na cestě někam. Ale to je nějaký směr a pojďme prostě spolupracovat na tom, jak čím nahradit HDP, jakým způsobem spolupracovat, jakým způsobem řešit jako bydlení, jakým způsobem se dál posunout v těch dohodách, které máme. Protože to je to, co vlastně to poznání nás může posunout a právě na tom je třeba i založené vlastně, máme jako 3 kurzy základních komunitních dovedností, které jsme se měli naučit daleko dříve ve školce, ve škole. To je vlastně jak komunikovat. A mluvíš ve vašem projektu. Ano. Tohle je skvělý, to mě nadchlo, když jsi mi říkal. A je to vlastně o tom, jak komunikovat, tak aby jsme vlastně dokázali dát zpětnou vazbu druhému, ale aniž bychom na něho útočili, protože každý jsme individuální a vlastně je důležité si dát tu zpětnou vazbu. Nenásilná komunikace? Druhý kurz je sociokracie. Některé vlastně jako vesnice to řeší jako konsenzuální rozhodování. Ta sociokracie je to o tom, jak vlastně dělat skupinové návrhy, tak aby individuální návrhy byly promítnuty do společného, jak si to vlastně ve skupině odsouhlasit, což je něco, co vlastně týmová spolupráce by měla být tímto způsobem nastavená. A třetí pilíř je vlastně, jak řešit konflikty. Protože konflikt je přirozenou součástí jakýchkoliv vztahů. A je to jenom díky tomu, že každý, když se bude chovat přirozeně, tak ty konflikty se vytvářejí. No jasný, a není potřeba je řešit, ale je potřeba vlastně nacházet způsoby, jak se k ním postavit. Cílem vlastně konfliktu je právě vést dialog. Že my můžeme mít konflikt náboženství nebo jakýkoliv, ale pokud se respektujeme a dokážeme vést dialog, tak už jenom pochopení toho druhého pohledu na věc nebo na jakékoliv poznání, tak nás obohatí, protože si můžeme zamyslet, řekl si, ale a to sklo, ono teda je jako průsvitné, ale jsou tam nějaké skvrny a zase může to být úplně něco jiného. To je něco, co vlastně ve školách jsme byli učeni, že chybovat je špatné a vlastně názory a další, tak vlastně potřeba je dogmaticky držet. Učili a učíme, že se prostě ten systém se nezměl, je furt stejný. Takže toto jsou vlastně takové ty 3 základní komunitní dovednosti, které... Jako... Sociokracie, řekni mi česky ještě. Jednoduše, kdybys to řekl 3letému dítěti, co o čem to je? Já bych to nazval jako
podstatě, jak se skupinově dohodnout. Mm-hmm. Jak skupinově vytvářet. Tam se učíte facilitaci třeba v tomto, v té dvojce? Je to i součástí vlastně té facilitace, mm-hmm. protože ta sociokracie je postavená na dohodách, jo. které si v rámci skupiny odsouhlasíme, na jejich revizi pravidelné, kde zjišťujeme, jestli to dává smysl, aby to pokračovalo, zrušíme to, upravíme, nebo pokračujeme dál. Super. A zároveň vlastně kdokoliv může přijít vlastně s tím. A je to postavené i na rolích. Role Jasně. facilitátora, zapisovatele a i organizátora. Leo, kdokoliv vstoupí do vašeho projektu, je pravidlem, že projde těma třema kurzama, nebo co to je? Je to otázka. Mně to přijde jako naprostá podmínka, protože jinak jak vlastně vyladí se na jazyku. Že jo? A když v té skupině se mluví francouzsky, tak se hold musíš naučit francouzsky, pokud chceš být součástí skupiny. Je to tak? Ano, je to tak, protože teď máme tři typy členství. Jedno členství, to nejzákladnější, jako i podporovatel. Líbí se mi myšlenka, zatím nechci změnit až tak moc ten život, ale chci aspoň nějak podpořit. Mm-hmm. Ať už aktivitou, finančně. Mm-hmm. Takže to je člen podporovatel. Potom je tam člen čekatel, který právě už vnímá, že to je jako jeho cesta a je do toho nadšený a chce se podílet na tom vytváření a chce i potom do budoucna žít v té kolesnici. A ten člen čekatel, tak jeho cílem je právě stát se tím kmenovým členem a cesta k tomu je právě přes tyto tři komunitní dovednosti, tyto kurzy, protože to je to, jak se naladit na společný jazyk, jak jako respektovat se navzájem a jak vlastně se připravit na to, když vzniknou ty konflikty. Výborný. A jak seš v tom kmenu teďka spokojený se vaší schopností zvládat konflikty? Je to obecně v těch třech dovednostech? Jsme hodně na začátku, protože jsme zakládali spolek Země souznění čtyřmi lidmi a v rámci těch čtyřech lidí tak ani jeden z nás neměl ty tři komunitní dovednosti. Takže jsme sice označeni jako kmenoví členové, ale sami v rámci těchto tří kurzů tak procházíme také vlastně vzděláváním a zkoušením a objevováním toho, jak to funguje. Jednoký mezi slepými králem vlastně. Tak. A zároveň vlastně čekatele, které máme teď na seznamu, tak dohromady, tak snažíme se vlastně celou tu skupinu, jak čekatelů, tak i kmenových členů, tak postupně vzdělávat a začít praktikovat ty věci. Můžeš mi říct čísla? Kmenoví čekatelé, podporovatelé zhruba teďka, kolik je kde lidí? Jsou čtyři kmenoví členové, 4 kmenoví. 11 čekatelů, teď jsou tam ještě další přihlášky, ale teď 11 je schválených a potom je tam asi 18, 20, 21 podporovatelů. Rozumím. Takže jaký jsou stropy, by mě zajímalo? V čekatelů může být asi... Cílem je vlastně, člen čekatel je taková přechodná fáze ke kmenovým členům, takže my máme cíl, aby jsme měli v kmenových členech 100-150 lidí. Potřebuješ to 150, aby vůbec to bylo ekonomicky udržitelné, jo? Takhle, je to dlouhodobý cíl, pětiletý. Pro začátek, tak tam vnímáme, že pokud nás bude 20 až 30 kmenových členů, tak je to dostatečné množství lidí na to, aby jsme vlastně mohli začít budovat jako vesnici. Mm-hmm. Protože pokud začneme s 20 nebo 30 lidmi, tak potom ten organický růst přirozený na těch 150 je daleko větší. Takže je lepší teď chvilku počkat a vzdělat se v těch dovednostech, osvojit si, jestli opravdu to je pro mě nebo ne. Mm-hmm. A teprve potom můžeme jít do realizace, do finančních záležitostí a do dalších věcí. Mm-hmm. A cíl pro podporovatele, tak tady to je celkem neomezené, my zatím máme 500. To je jasný, to chápu, to tě může podporovat celá planeta. A počkej, 100 padé, ještě vlastně nerozumím, 100 padé jako ideál a pak co když se tě přihlásí 400, co uděláš? Kolik vás může vejít, aby to ještě bylo jako přehledný? Ten náš cíl je vybudovat alespoň jednu ekovesnici v Čechách. Mm-hmm. Já nepředpokládám, že to by byla unikátní, budu velice rád, když jich vznikne více rok. Pomůžeš ještě tak dalším skupinám. Takže je to o tom připravit vlastně tu skupinku a většinou u těch úspěšných jako vesnic ve světě, tak je to o tom, že pokud ta komunita je třeba 100-150 lidí, což je něco jako dříve kmen, a tak vlastně postupně v tom regionu začnou vznikat další anebo přetváří se stávající. A to je vlastně něco, co může potom přerůst v něco, kdy už ta ekovesnice
jako například v Itálii Damanhur, tak už není, nenazývá se jako vesnice, ale je to federace Damanhur. Jasně. A tam je těch komunit několik, a je to v rámci jednoho údolí. Takže tam už je to o tom, že najednou se ta vazba, kdo je, kdo není, tak se smetává, je to vlastně takový, jak kdyby taková nafukovací regionální bublina, anebo vlastně i národní a mezinárodní. Kdy přijde jako velká paralela a inspirace tady lokální, je to bezobalový hnutí naše. Víš, když si víme, že v roce 2014 otevřeli partner, že taky kolik jich bylo, 4-5, otevřeli krámek, malinký, konference, kniha, šup, dneska prostě začátek 2019 a máš tady k 80 krámům, který vlastně vznikají organicky ze spoda, jenom tím, že prostě vidíme, že to dává smysl, že to je to, jak bychom to prostě měli dělat, tak mi přijde, že my fakt taky potřebujeme tu první jako vesnici a že pak to bude jako rychlý, protože jako tohle fakt není ono, zavřít se někde do zdí a pak pro mě třeba obrovská motivace, na to jsme ještě o tom dneska nemluvili, ale jak potřebuješ tu blízkost, což je prostě základní tady, že jo, reklamním sdělením navzdory, je to prostě to, co prostě potřebujeme, jak jsme na prášky, tak tu blízkost, a teď mluvím jako skutečnou blízkost, že prostě toho člověka cítíš, můžeš si na něj šáhnout, že ne, že si píšeš přes Facebook, to není ono, to je prostě, to není ani náhražka, to je jenom prostě, tak ta skutečná blízkost, tu zajistí většina z nás tak, že ty vytáhneš diář, já vytáhnu diář a podobně, jako jsme se domlouvali na dnešku, si domluvíme před půl rokem, jako takhle, tak tady v 10 hodin, já mám okno, ty máš okno, tak se vlastně jako domluvíš a pak za ty 3 měsíce vlastně třeba vůbec na to nemáš chuť, nebo seš unavený, nebo bys chtěl dělat něco jiného, je to těžký to domlouvání, tak jako obrovský přínos toho do toho. Komunitního. Já jsem totiž měl období, jsem vůbec nepoužíval, protože ty reakce v okolí byly tak protivný pro mě už, jakože komunitní, komu už. Tam je, toho, že je dobré se zeptat vlastně, co zatím vnímají. To já vím, a do toho jsem nežel. Je to teda běh na další tráť. No, ale chci říct, že tady, jak prostě třeba, já vím, Péťa má nádherný vztah tady s Katkou, která je vlastně 15 metrů v bytě. A vlastně kdykoliv můžeš ťuknout, a oni ještě nám teda hodně pomáhá elektronická komunikace, že máme nějaký chat a jdem, sedíš tady a teď ti to tam cinkne, jako jste ještě vzhůru, můžu přijít, jo, nebo pojď na kafe. A to je prostě taková nádhera, že nemusíš těma diářema prostě listovat a honit to někde za měsíc a zjišťuju za těch 5-6 let, co jsme tady, tak třeba Katka s Péťou, jaký oni dokázali vybudovat vztah za tak krátko, jak blízký si jsou, versus kamarádky Péti, s kterýma ona, velmi blízký kamarádky, s kterýma se ale vidějí třeba 3x do roka na nějakým kafi. To je prostě úplně jiná kvalita života, to je prostě, to je takovej, a tohle prostě musíš podle mě zažít, abys pochopil, proč ekovesnici, protože tohle je snad nejvíc. A víš to úplně nejvíc na dětskách. Tak a to tam je, teď jsou vlastně, zmínil jednu věc a to je ta intenzita toho vztahu, protože my můžeme mít dlouhodobé vztahy, ale prakticky o tom druhém nic nevíme. Přesně. Vlastně neznám, že jo, sedíš někde na kafi, no. A je super, že jsi tady zmínil třeba ten projekt, co máte tady, protože to je něco, co vlastně postupně mění ty lidi a ze začátku se chytne jich pár. A potom najednou ty ostatní tak začnou jako vnímat, že se něco děje, jsou takový tiší pozorovatelé a postupně jako se začnou jako ptát aktivněji, ostichavěji a nakonec vlastně dostane fáze třeba, když se přehoupnou do toho, že se zapojí aktivně. Jo, je to vlastně takový jako běh na další trať a vnímám, že je jako stejně klíčový a když jsem zvažoval vlastně, kterou cestou jít, tak jsem zvažoval dvě sítě. Jedna je světová síť ekovesnic, kde jsou to ekovesnice, většina z nich, ale co vznikne na západě, tak jsou záměrné ekovesnice. To znamená, že vzniknou, kde se určité lokality nebo ze země, tak vlastně na jedno místo koncentrují lidi, kteří jsou tomu nakloněni a vznikne něco, tak aby ostatní si mohli na to sáhnout. Protože hodně z nás jako to vnímá tak, že pokud někdo o tom mluví, tak si to nedokáže představit. To je těch 80%.
A jenom 20% si to dokážou v hlavě představit, říkají, to je dobrá myšlenka. Ale 80% ti řekne, já to chci vidět. A to je vlastně jedna z věcí, kde já jsem jako byl na tom, jestli teda jít do světové sítě jako vesnic a rozvíjet tady tuto, anebo vlastně se přidat, je další síť, která úzce spolupracuje, Transition Town Network. Jo. A ty se inspirují jako vesnicemi a přebudovávají stávající města. Jo. A to už je vlastně taky hodně známé a je to daleko náročnější. No, a já vnímám, že Transition Town Network může začít vznikat a daleko více rozvíjet, pokud je tam ta inspirace právě z těch jako vesnic. Mm-hmm. Buď ze zahraničí, anebo nějaká bude tady. Ano. Takže je to takový jakoby prvotní impuls, protože ty, když si vezmeš tady své kamarády a řekneš fajn, já do toho investuju, pojďme všichni udělat party a pojedeme se podívat do jako vesnice, která je tady půl hodiny vzdálená od Prahy a strávíme tam víkend, tak většina těch lidí pojede a najednou jako zjistí, že ten život se dá žít jinak. A pokud si to prožijí, tak si potom řeknou fajn, do jaké míry já jsem schopen jako změnit svůj život a transformovat se a jít do toho. Jo. Ale už ten přímý zážitek tak vlastně významně posune to myšlení život měnící, no. A udělá tu změnu. Což jako já vítám jakoukoliv iniciativu i tady tu, co děláš, protože to je to, co vlastně může to posunout. A jak říkám, je to teď jako na další trať, než změníš vlastně celou tu komunitu tady. A víš, co tě mi ale přijde, Leo, za ty leta, co se v tom vrtám, jako podstatný a proč si myslím, že ten váš projekt bude úspěšný? Protože řešíte ekonomiku. Tady valná většina našich sousedů si vzali hypotéku na ty předražené byty a jsou vlastně jako v tom hypotékovém otroctví úplně chycený a představa, že by někde jako to proto mě to přijde prostě super. Já třeba mám taky hypotéku a je to opravdu hodně velká zátěž. A to si myslím, že je jedna z věcí, kde lidi setrvávají v těch pracích, protože jsou vlastně takový jako finanční zapojenost v rámci toho systému. A jak přijde mě hodně zajímavá ta myšlenka, škoda, že jsem to třeba nevěděl před několika lety, než jsem začal stavět nebo rekonstruovat. Protože pokud vlastně jsou tady lidi, kteří řeknou, fajn, postavili jsme za 350 tisíc domek a je jich daleko víc, kteří se postavili do milionu, tak najednou je to něco, co vlastně ta hypotéka se může částečně použít, ale nedává to takovou finanční nevolnost pro ten život. Finanční nevolnost, je hezký termín. A to je něco, co vlastně vůbec teď není podporované, ale čím dál tím víc lidí na to slyší. A těch iniciativ v různých oblastech poslední dobou vzniká čím dál tím víc. Já si myslím, že to se tak dá do pohybu, že jsme prostě, že je klid před bouří. Víš, že prostě jako tohle už je tak neudržitelný. A já si říkám, jak dlouho je možný nás ještě oblbnout, aby jsme tomu věřili. Víš, tomu odjíždění od pondělí do pátku, vydělávat na něco, co vlastně nechcem. Ty vlastně nechceš být zavřený v těch zdech, víš. Jak jsme na tom? Už je potřeba? Ne, dobrý, to je. Já jsem nevzal si totiž vůbec hodiny a já bych si povídal teda hodiny, jako o tomhle. Já třeba jako vnímám, že ještě fakt je hodně zajímavé to, ten trend, jo, protože když si vezmeme, tak před 10 lety lesní školky, jo, to bylo něco, co je záměr jednotlivců. Teď vlastně už je asociace. To máš hnutí prostě. Teď na to navazují školy, první stupeň, teď vlastně už jako jsou tam samozřejmě různé varianty kvality, ale nějakým způsobem se to posunulo a teď se začne řešit druhý stupeň. Ano. Za 5 let budeme řešit jako střední školy a vysoké školy. A to je vlastně něco, co je, kdyby jde tím pohybem. Stejně tak jako dřív na začátku vůbec žádné KPZky nebyly, teď už jsou združeny nějaké asociace AMPy a najednou jako to začíná takhle se nabalovat, združovat a vlastně postupně se to začne propojovat, protože lidi, co jsou v lesních školkách, tak najednou začnou řešit a řeší potraviny, řeší bydlení a najednou hledají ty alternativy, které zase ty jiné. Takže to je vlastně další taková jako úroveň sjednocení a vyšší míry spolupráce. Ale je sranda přesně, jak to jede vlastně ze spoda. Tak mi ti to přijde, jak vlastně seš dole v tom lese, nikdo není na tom stromě, který by viděl ty souvislosti, tak
Přesně, řešíš děti, založíš lesní školku nebo se do nějaký přidáš, tam potkáš spřízněný duše, začnete si povídat o tom, jak to, že tvý dítě má astma a že to možná může být jídlem, takže začneš koumat jídlo, najednou vedle lesní školky máš KPZ-ku, pak se vlastně bavíte o práci, teď zjistíš nějaký coworkingový centrum, takže s někým založíš nějaký jako... A teď přesně spousta takových jako oddělených oblastí života, což je taky důležité, možná důležitý říct, že jeden z principů, na kterým náš svět stojí, je oddělenost. My jsme uvěřili tomu, že ať už jako začneš náma, že jo, my jsme prostě oddělený od přírody, jeden od druhého, mysl prostě od srdce, od duše. Tím pádem prvňáčci jsou oddělení od druháčků, ženy od mužů, dějepis od zeměpisu, orl od kožního, všechno to jako oddělený. A asi to mělo svůj význam historicky, jo, jako pro někoho to prospělo. Já to vnímám tak, že toto je jenom čistě vnímání, to je jenom vnímání toho světa. To je jenom vnímání, no. Pokud se podíváme, tak vlastně je to takový ten materialistický, mechanistický pohled na svět, jo, který je založený na oddělenosti. Ale i příroda, tak tam vlastně je to na spolupráci založené, a to je propojenosti. Jenom. Tam ty rostliny a další věci bez těch mikroorganismů a další věcí nemůžou žít. Jo. Stejně tak vlastně i my máme v sobě plno bakterií a plno vlastně organismů, kteří díky tomu, že tady jsou s námi, tak jsou propojeni. A stejně tak vlastně je ta propojená emoční a další. Jo. Takže to vnímání světa, pokud se na to podíváme celostně nebo holisticky, tak vlastně tam není dobro a zlo. Ale tam je jako přesně ta spolupráce a vlastně to nadšení z té rozmanitosti. Jo, protože nic vlastně není kopie něčeho. Ale na světě nenajdeme jeden strom geneticky stejný s druhým. A kolik je těch stromů? Stejně tak, kolik lidí. A vlastně tady ta rozmanitost, tak to je něco, co vlastně, pokud si ji uvědomíme, tak v tom je ta síla. A v tom je to, kam se můžeme posunout. A tady toto vnímání, tak potom můžeme integrovat do našich životů. A najednou můžeme zjistit, že jak potraviny, tak je to propojené se zdravím. Ale co je zdraví? Je to zdraví jednotlivce? To fyzické, že mám tady ruku? Nebo to duchovní? A nebo to zdraví té planety? Protože to je všechno propojené. Ono to je všechno jedno, ale my jsme se naučili na ten svět nahlížet jako na šuplíky, na takovou velkou komodu a teď vidíme jenom ty šuplíky a nevíme, jak to souvisí. A hezky, možná by to mohla být už tečka za naším prvním povídáním, si myslím teda, že je první, protože to je geniální téma. Tak, a teď jsem ztratil tu tečku asi úplně. Jo, že si, ty si řekl hezky, že si uvědomíš tu rozmanitost. A mně ti přijde právě důležitý, protože každý z nás v životě procházíme krizema. Onemocníme, rozpadnou se nám vztahy, nebo máš takovou tu krizi středního věku, kdy prostě v noci čučíš do stropu a říkáš si sakra, jako co to jako je, teď já už vlastně všechno mám, furt to jako není. A to jsou ty chvíle, kdy si to můžeš uvědomit. To, že to vlastně je jedno, že to je vlastně celý faleš, to čemu ten příběh, který nám vyprávěli tady. A našim rodičům to zase vyprávěli jejich rodiče a předtím nějak to prostě někde začalo. Takže se prostě dostáváme logicky do bodu, kdy je potřeba ten příběh převyprávět, začít prostě vyprávět jiný. A mně ti přijde ta jako vesnice, že je prostě nádherný, ať už zase blbý slovo možná mi dochází. Ale to, že se zase znova spojíme na tom, aby jsme řešili těch pár základních věcí, tak je hezký žít v této epoše vlastně. Je to prostě fascinující, ne? Že... Já bych to možná uzavřel jako z pohledu, protože krize, problémy, tak to je takový možná slova, která jsou jak kdyby v tom starém vnímání. Ale my to můžeme vnímat tak, že je to dar z toho vesmíru, kdy si vlastně můžeme posunout v tom poznání. A kdy můžeme jít dál a vlastně díky těm krizím, tak jim můžeme poděkovat za to, že nás navedli k tomu, aby jsme si uvědomili některé věci. To je velká pravda, že ta bolest tě protože i ta nemoc, zastavit. Tak pokud máme nemoc bolení zad, tak jako asi si bychom si měli uvědomit, že máme hodně toho naloženého na těch zádech. Pokud si to mentálně zpracujeme, tak ty záda přestanou bolet. A změníme se vlastně a posuneme se dál. Takže ta nemoc to je vlastně dík tomu vesmíru, který nám vlastně může zase poznat další krok v tom našem
spolubytí. Zase jsou to nějaký podstatní jména, kterýma pojmenováváme realitu. Ne moc, ty nemáš moc už fungovat v tom systému, v kterém ses naučil fungovat. A je to, když to přelejbluje něčím, tak je to vlastně příležitost vidět tu propojenost a vlastně ten skutečný život. Tak jo? Super. Ty jo, děkuju. Tak hele, držím ti všechny palce a pokračoval bych. Ano, můžeme. Díky.